Já volám všechny bobrovníky, kluky, mladší kategorie, ať se dostaví na hřiště. A utíkej, Ninuško, bareli, bareli, bareli. Za kužela oběhnout a vrátit zpátky. Oběhni kužel. Tak a vrať zpátky. Super. A utíkej, honem, honem, honem. Ještě jednou připomínám, okamžitě najíždíme na kategorii A mladší chlapci. Opět je vyvěšená startovní listina. Stačí se podívat a víte, kdy běžíte. Volá.